Pro městskou část Praha Libuš je celková rekonstrukce její páteřní komunikace Libušské ulice na jedné straně noční můrou, ale na druhé straně je to dlouho očekávaná a vytoužená stavba. Tato silnice, které tady nikdo neřekne jinak než tankodrom, ta v podstatě za posledních 40 let nedostala žádných změn. Nejen ta silnice, ale zejména chodníky, které mnohdy vůbec nebyly. Byla to jenom nějaká zpevněná plocha anebo jenom udusaná hlína. To znamená, byla to jedna z nejhorších silnic a vzhledem k tomu, že je to na tahu Dolní Břežany Praha, tak je ta silnice velmi vytížená a ráno nebo v podvečerních hodinách tuto silnici přejít bylo pro místní občany velmi obtížné. Bude zde vybudován nový kruhový objezd na Kunratické spojce. Dále počítáme s novými povrchy, chodníky. Budou zde vybudovány 4 zpomalovací prahy a potom dále budou přisvětleny přechody a přemístí se zastávky na bezpečnější místa. Tato rekonstrukce je jednou z nejvíce finančně náročných a vyjde na 118 milionů korun. Nejen pro Středočechy, ale i pro místní občany celková rekonstrukce Libušské ulice mimo jiné znamená řadu omezení. Jsou to nejen objížďky a změny v městské hromadné dopravě, ale dotkne se to také třeba parkování. Připraven soubor několika opatření. Jedním z těch opatření jsou nově zřízené jednosměrné ulice, kdy ty ulice parkování bude po jedné části vždycky z té ulic a tam zejména my se na to zaměříme, aby nevznikaly překážky v silničním provozu a řidiče respektovali to parkování při pravém kraji vozovky. Městská policie bude po celou dobu rekonstrukce provádět zvýšený dohled na dodržování bezpečnosti plynulosti silničního provozu, zejména pak nad respektováním dopravního značení. Rekonstrukce téměř 2-kilometrového úseku Libušské ulice procházejícího Písnicí je naplánována až do konce letošního roku. Těch 9 měsíců nebude nijak příjemných, ale pražské Libuši to přinese nové chodníky, kanalizaci a hlavně vyšší bezpečnost pro chodce. Milan Řepka, Televize Praha.